Takže zdar, dámy a páni, já jsem Hruška, vítám vás u našeho dalšího let's play a tentokrát tu máme zase po hrozně dlouhé době, po asi 7 měsících Ion a opravdu super. Takže se půjdem podívat tady do Nohsány training campu a bude to fajn. Takže dlouho jsme se neviděli a náš Gunner se tak trošičku jako zase vylepšil, protože jsem teďka začal aktivně hrát Ion, takže na ně máme něco nového, takže vám ukážu nějaké nové skilly a tak a jenom tak se podíváme, je to normálně group ten, ale já ho půjdu solo, takže se jenom podíváme na to, jak to tady jde. Omlouvám se za ten malý střih, už jsem tady, jsem potřeboval jít na záchod trošičku. Tak, je tady postřílíme. Hned vám ukážu nějaký nový skilly, tady ty jsem rozjel rychle, aniž bych něco řekl, takže je rychle zabiju. Vidíte 18 000 expů, to je jako expí to hodně i teď, ale na 25 se mi to dávalo asi 40 000 expů za jednoho tohodle. Takže jako teď už se to zhoršilo na 28. Do 28 to dává 40 000 expů, což je vážně suprový. Podle mě teda určitě, jo, to je nějaký pás, je to na manu, to mi je na nic. Fajn, tak se rychle podíváme, jenom co tady máme novýho, tak ten headshot, myslím, že jste neviděli. To je nejsilnější skill na gunnera, tuším, jsem slyšel. A je fakt jako hodně silný. Pak tady máme tohle, normálně to jsme už měli. Čtyřkou je to odskočení od nepřítele a pětka je takový hrozně hezký ten, ale má to efekt, nedává to zase tak extra damage, ale má to hezký efekt, který snižuje nepříteli jakoby dobu letu o 15 sekund, takže když někým fajtíte ve vzduchu, tak ho sejmete jak nic dolů, že jo. Takže je to super. A možná bych mohl udělat pak další díly, samozřejmě určitě bych mohl udělat další díly, já chci rozjet natáčení ve velkým dál. A tady vidíte, tady jsou 3 questy vevnitř, který jsem si vzal už, já už je mám některý hotový, jo, tady to ještě ne, protože toho generála sam nedám. Tady ten jeden uděláte v pohodě sami a ty bosse tady nedáte sami, to ne. Jenom toho draka maximálně, možná na větším levelu, ale takhle na 25, od který se sem může, ano, jsem se na chvilku to splet s Fire Templem, to je ten dungeon od 27, byla moje chyba. Tak, od 25ky, to jako na 25 se prostě nedáte, že jo, tady. Jako to, ty bosse, jo. Tohle to byste mohli uhrát, to není zase tak hrozný, po jednom si je rozdělit, takže to jako jde. Vy expíte se tady krásně, že máte zrovna někoho při ruce, kdo by vás protáhl prakticky tím jenom a poexpil. Jako chápu, že je lepší, že vás někdo protáhne, jo, ale když prostě nemáte, seženete si maximálně někoho do skupiny a pak se expíte sami, no. Bum, bum, bum. Tak to zatím zvládám v pohodě. Já jsem to už točil jednou, takže teďka nebudu vědět, co jsem předtím říkal, takže se možná na něco zapomene. Protože prostě jsem to podělal, nenahrál jsem mi zvuk. A já jsem chytil takový rage, že jsem byl tak minule nasraný, že jsem to neodložil asi 3 dny, než jsem se na to vrhnul, protože jsem teďka sobotu, neděli neměl čas. Ku jedný slečně, kterou jsem tu měl, takže jsem fakt neměl čas vůbec jako natáčet. Tak jsem to odložil, tak snad to bude lepší, protože předtím jsem byl tak nasraný, že bych to fakt dotočil s takovou náladou, že by to stalo za hovno, jo, takže snad je to teďka lepší, jo. A uvidíme, jak to bude, já budu točit dál, zkusím nějaký další hry a už to vypadá, že Jablíčko bude chtít točit taky, konečně, už by mohl začít, že jo. Už je to na čase fakt, no a tak uvidíme, jestli se mu bude chtít začít vůbec, známe Jablíčko. A když bude, tak to bude fajn snad, no. Věřím mu, buďte na něj hodný, kdyby začal, protože on nemá s tím takový zkušenosti, já jsem je měl už dřív, jo, já jsem jako si hrál jak kokot už malej na základce s těma let's playema, takže já už jako trošičku jinak mluvím, než jak bych mluvil, kdybych začal, jo, na začátku to bylo komentování fakt hroznýho typu, to vůbec nechtějte zažít. Takže ty kanály jsou smazaný, kdyby to napadlo někoho hledat, jo, tak to vůbec nehledejte. Tak tady máme dráčky hezký. Jsou taky docela fajn, ale jsou docela slabý, jo, jako, takže jako pohoda. Ustřídíte v pohodě. Ten boss bude horší, jo, já jsem se nezapnul tady to. A tady attack speed u gunnera, abych to jakoby řekl, to je 9%, ale nezvyšuje to jenom s normální střílení, rychlost střílení a těch útoků, ale zvyšuje to i animace, zrychluje to i animace, které jakoby uděláte tím výstřelem, prostě vidíte, že teďka ten headshot bude třeba 4x, no dobře, tak 4x 9%, jo, nebo 9% rychlejší. A teď nemůžu zakliknout, jo dobrý, druhýho draka. A je to prostě, rychleji vystřelíte ty spely a tohleto. Pak tady máme štít, to jsem neukázal, vyhybnutí, to vám tenhle ten spodní vám dá 100% šanci na dodge, na další útok a tohleto vám snižuje damage o nějaký procenta, nebo asi 344 damage, že to absorbuje dohromady za tu dobu, jo. Tohle na chvilku nemáme sednout. Pak tady máme ještě soul shot, který jsem si dal takhle do rohu, jelikož se s tím headshotem hrozně vyrušuje, jakože mají stejný cooldown, jako když použijete jeden, nemůžete 24 sekund použít ten druhý, logicky, jo, jako kdyby to nikomu nedošlo. Pochybuju, že to nikomu nedošlo.
A takže to máte takhle. Uf, a když to použije, já to tady mám v rohu, jako ono to dává malej damage oproti headshotu, je to menší, jo, fakt jako o dost, podle mě, tak vám to dává ještě mrtě many, jo, to máte, kdybyste teďka měl málo, použil tohleto, tak mám plnou, jo, takže to je fakt jenom, když vám dochází mana a nemůžete prostě si dovolit dát potík nebo tak něco, nebo nemáte potík u sebe a potřebujete jít doplně, jako vystřelíte z tohohle nazdar, nebo si zrovna nemůžete sednout, že jo, jako taky. Pak zde máme ještě tohleto, to je přebíjení, to prostě vystřelíte headshot a můžete to dát tohle a máte znova headshot. Je to jakoby skill k tomu headshotu prakticky. A ještě to ono. Takže je to takhle fungující. Pak už mám kanón, od 25 někde je nějaký první kanón a pár, asi dva skilly, jo. Fakt mám jenom dva obyčejní skilly. Takže se na to rychle kouknu, tou nějakého enemáka tady odstřelím trošku. Chci někoho slabšího, protože na bose si to tahat nebudu, jako fakt, protože toho draka bych s tím nesložil ani za nic. No, tak si takhle jenom projdem kousek, nebudem to chodit celý, všechno vymlacovat, ale jestli chcete expy, tak rozhodně mlaťte všechny. Mám teďka 100% ten, jak jsem tu nebyl, ty 3 dny další. Takže tak. A do budoucna se pak kouknem na další dungeony nebo zajímavosti, takhle jenom to. A nebo i samostatný expy, někdo si dokonce vyprosil, že mu stačí vidět samotný expy, že Ion nikdo netočí prý. Já jako nevím, já jsem se nekoukal, mě to nenapadlo, já jsem taky chytrý, ty vole. A nevím jako jak to je. Takže uvidíme. A třeba si můžeme někdy dát jenom takovou půl hodinku povídání, mě to nevadí, já můžu mluvit furt. Takže dáme dráčka. Dám si tady, no ještě ne, dám tohleto radši, pro jistotu, kdybych ho nedal, ale teď to vypadá, že ho dám. Přebijem. Tak, ono ty životy mu jdou dolů. Teď už jo, ale když jsem na 25 jsem ho vysoloval fakt tak, že mi zbylo takhle, jo, takhle mi zbylo. A to už není taková sranda, jo. Zase, jako já už jsem fakt pomalu brečel úplně z toho, taky jsem chudáček, že nemám ani draka. Ale to fouknutí dalo pěkný damage, teda se musí nechat. Asi mu hodně smrdí s tlamy, ty vole hochoj. A jako on docela nakládá, jo, on se začne snažit docela, koukám, on předtím asi něco. Já jsem se sledoval, já jsem se soustředil na mluvení a vůbec jsem nesledoval, co dělá. Z něj nic nějak extra nepadá a tady na dráčkách, ne, to by šli oba možná. Tak já to zkusím tady na jednoho týpka, ten kanón, takže nejdřív si sednu, prohodím zbraně za kanón. Já nemůžu, dobře, chápu. Poseď, vyhýluj se v klidu, pak to přehodíme. Všechno dobrý, kamaráde. Vidíte, že máme furt svoje stejný super, čuper, ultra háro, jo. To brnění se jako nějak zatím nemění. Do budoucna se pak podíváme třeba i na PVPčka, kdybyste chtěli, jo, když to vyexpím. Jakože já se znám, já se fakt znám a change weapon, tak, a ještě skilly. Tak, a vidíte, mám jenom dva, mám takový obyčejný kanónek, tak ho zkusíme na tohodle. Tady to je normálně jenom výstřel a tohle je chainovací. Pardon, skill. A ten ubírá jako fakt hodně, jo. To se musí nechat, že je dobrý damage. Fakt jako pěkný. A když to prostřídáte, tak jako máte co dělat, ale pořád nevím. Kanon se mi nelíbí tak moc jako pistole. Pistole jsou fakt suprový, takže hodíme tohle, přehodíme na bouchačky. Prostě to je jiná ladnost těch pohybů, jo. Jiný hezčí animace než jenom stát s kanonem a prostě jenom. Prostě jako, co to je, že jo? To jako. Já nevím, jako jestli tam jsou taky nějaký pěkný animace, doufám, že asi jo. Tuším, podle mě to taky bude, určitě superový něco, jo, ale jako nevím, no. Jak uvidíme. Uvidíme jednou, pak se na to podíváme zpětně v dalších dílech, no zpětně, jako když se na to koukáte teďka, ještě žádný nejsou tak vůbec. Ne, já jsem to řekl vlastně dobře, teď mi vibroval Messenger. No nevadí. Fajn. Uvidíme, jak to tady půjde, máme to, nevím, dáme tak, někdo si stěžoval na dílku dílů, že to nikoho nezajímá tak dlouho. Je to milý od vás, ale dobře, chápu to. Já osobně teda sleduju Let's Play, i když mají 40 minut, jo, jako já, mě to baví. Já sleduju aktivně všechny, co sleduju a mě jejich videa baví, rád se učím, jaký možnosti lepšího komentování, jo, snažím se nějak rozvíjet a vyvíjet svoji tvorbu, pokud to jako se dá nazývat tvorbou, jako je to tvorba, jo, i když zatím jako asi nic extra, jo, koukám. A i mně se zase všechno nelíbí, jo, já sám vím, že bych to měl dělat jinak, ale nevím jak, co nevím jak. Já se, když točím, tak se vyvíjím. Já jsem kouknu na starý videa a vidím, to jsem tomhle za sračky, že jo. Ale teď, jak se vyvíjím, tak je to fakt lepší. Postupem času koukám, je to prostě lepší a lepší a lepší časem i asi věkem možná, i když ten rozdíl jednoho roku nic není takovej hrozný, jo. Takže tam se asi mění fakt jenom moje vědění a moje informace o tom YouTube, co přijímám z toho, že točím, o tom, jak mluvit, snažit se mluvit, jo, a prostě různě. Tady tohleto pomáhá k tomu být lepší, takže když vám to nejde a jste začínající YouTuber teďka, jako já, co mám říkat, jsem úplně to samý, že jo, jakoby prakticky,
Takže vám nemám asi co radit, ale tak jako když to vezmete takhle, tak se ne to, ne, vůbec se nestresujte z toho, že vám to nejde. Mějte prostě kanál, na kterém se to učíte třeba, když nechcete pak, aby tam někdo viděl ty starý videa, kdybyste se za to styděli třeba. Tam si třeba, nevím, půl roku točte každý týden jedno video jenom for fun, prostě fakt 100% for fun, neberte to ani jako důležitý natočit video. Já už to fakt beru jako teďka důležitý, protože jsem na to sral hodně, protože jsem lama hrozná. No, ale prostě neberte to jako důležitý, snažte to brát jako tak mírně, hezky, že si jenom pokecáte, jo, sám se sebou a prostě to přijmejte takhle lehce a učte se to komentování, snažte se víc mluvit, když si to video budete stříhat, tak se soustřeďte na to, co říkáte a říkejte si v hlavě, co byste mohli říct líp a snažte se na to takhle soustředit a podle mě by to mohlo být fakt o dost lepší potom, když byste chtěli. A teďka jsme u prvního questu, tady je vybrat tady čtyři tyhle čestičky, oni tady jsou takhle, takže to jenom vyberete a máte tenhle quest hotový, o to vůbec nic není, to jenom prostě projdete česty. Teď jsem zapnul mém křídla, nevadí. Koukneme na druhou stranu, protože tady jsou týpci, že jo, fešáci, ty aby mě nezabili, jo, oni jdou tři ty vole, no tak to nevím. Tak uvidíme, bych mohl ještě, tyhle jsou docela oslabený, koukám, že to nejsou ty silný úplně. Radši odskočím. Tenhle ten výstřel se mi fakt líbí, ta animace, nevím, jak se to kolem toho roztočí a to je fakt super, to je fakt super. Tak, máme facecam, jste si všimli, ten asi v Ionu předtím nebyl, protože Ion už je 7 měsíců starýho, takže teď bude asi velký skok ve mně, vůči těm starým videům. A doufám, že k lepšímu, doufám, že se vám to bude líbit, pokud to někdo bude sledovat, protože ten channel jak stál, tak teďka bude těžko získávat to povědomí, že jo, protože 4 měsíce nebylo video, jo. Jako, teďka jsem vydal před týdnem jedno, jakožto speciál má asi 216, oproti těm ostatním celkem slabota, jo, když se to vezme. Ale já to neberu jako nějak špatně, kdo, koho to zajímá, ten se na to koukne, jo, to mi stačí, že to někoho zajímá, tak se koukne. A teďka bychom hodinu ničili tuhle zeď, abychom se podívali na hlavního bose, který ho stejně nedám, který udělá bum a čau, jo. Čau hruškou, vole, pošli pohled, nazdar, vole, udělá ze mě mošt, ty vole. Takže jako, tam nemá cenu chodit. Bez úkolů tu gateu ničíte úplně asi 500 tisíc let, koukejte, jo. Když do toho budu dávat ty spely, no, čas, tak dlouhý to není, jo, ale není to žádný příjemný čekání, to by vás nebavilo sledovat, maximálně, že bych to zrychlil. A na to jsem moc línej. Přiznám se, ano, jsem na to línej, teď mě to laglo. Nevím proč. A zásek mých myšlenek. A teď si dáme tohodle. To je frajer docela, si myslí, že tady prochází kolem těch čest. Kdybyste potřebovali, tak tady jsou další. A takže na to bose se koukat nepůjdu vůbec, to nemá cenu. Vy mě zabil, ty udělal ze mě mož nazdar, že jo. Nemá to smysl. Obejdem to tady tudy. Ještě vám ukážu, kde jsou ty bosové. Tak tady je jeden ten hlavní, je úplně uprostřed místnosti, pak je jeden takhle nahoře cestou tam. Tam je jeden takový sil, nebo ten je tady? Ne, jo. Ne, tohle není. Jo, je to on. Tak ten jeden tady. Tam je jenom ten hlavní už. Pardon, omlouvám se. Už jsem se zblbnul. Tak ten je na téhle hradbě. A pak je tu ještě teda ten drak, to byl jeden z nich. A ještě tu je teleporter, ten je tam, já vám jenom ukážu cestu k němu a asi se rozloučíme, tady u toho už není moc co říct, jo, je to akorát zbytečně dlouhý, pár jsem jich zabil, nevidím tam jako v tom nějaký smysl teďka pokračovat. Ale když byste fakt chtěli to expení a kecání, tak klidně si napište do komentáře, já se podřídím. Rád se podřídím, mě baví dělat to pro vaši zábavu, pokud vás to baví, jako někoho baví poslouchat takovýhle sračky dokola od nějakého sráče, jako jsem já, jo, to je jako fakt, někoho to baví, mě taky baví poslouchat Agrela, jo, může to hovado, jako fajn, já ho mám rád, mně se líbí jeho tvorba, já sleduju každý video, co vydá, je mi jedno, fakt, někdy mě baví ty hry fakt jenom od něj. Ostatní mě fakt nebaví, ale od něj to mám fakt rád, jo, to je jako jo. On tomu dá takovou tu hezkou hovadovskou šťávu a je to fakt super, takže když ho nezná, tak se koukněte, pochybuju, že ho někdo z těch zrovna těch 300 lidí, co mě odbírá, nezná, ale aspoň mu třeba udělám nějakou hezkou protislužbičku, protože mě tak hezky baví, takže se podívejte tam. Nemusím ho dávat snad do popisku, napíšete si Agraelu Let's Play šílenství, stačí napsat Agraelus a je to jo. Nějaká stigma pro Chantra, to je nic pro nás, tak dáme set. Jo, ještě když jsem mluvil o těch kanónech a zbraních, tak je prej lepší používat, mít oboje, mít dual build u těch stigma tady, vidíte, tak máte pak jeden a koupíte si druhou. Co je tohle? Jo, to je tady ten prostě ten list tady toho, jo, prostě že máte oba dva, jak na pistole, tak i na kanóny, oba dělaný a prostě si jen vždycky jenom přehodíte kanón. Kanón je dobrý do dungeonu a pistole zase na solo prej, co jsem slyšel, já teď jestli jsem to nepřehodil a nejsem debil, jo, je to možná jsem to přehodil a jsem fakt debil, ale kdybych to přehodil, tak to tak zpětně napíšu do popisku. Takže to zjistíte. Tak či tak. Já se zeptám, no. Tak tady musíte pokryt tyhle ty. Já teď jsem do toho moc nechtěl, protože ten boss mi rozbije hlavu. Vozem, ty jo mi. Ten tenhle ten nějaký silný, toho jsem sám předtím nedal. Jako s robotem, s tím Aethertechem, jak je teďka novej, s tím jsem to tady zvládal.
A ve dvou, s Honzou na 25, zase mi pípnul ten smselek. Ve dvou na 25 jsme to utáhli, jo, ty bose. I toho hlavního jsme nakonec uskillili. To jsme dali asi na 30 oba. Jo, ale jakože jde to zvládnout prostě. A když jste malý level, tak tady se vyexpíte fakt krásně. To se vyplatí, tady jdete jednou, máte level. Já jsem byl jednou na 25 a měl jsem 26,5. Z toho, z čistý 25. Teď už mě to moc neexpí, jo, teď jako nechodím ani všechny, zabijím to jenom tak kolem. A abyste vyvolali bossa, tak použijete tady to, nebo on je tady? Ne, tady Gnoša na protektor a pak to použijete a bude tady k jiným, myslím ještě. Možná, předtím tady nebyl teda. Ale že bych byl fakt debil. No, možná je to taky quest, ale nemám ho. Že by to byl quest? No teď jsem vám fakt hovno poradil, koukám, no já se omlouvám. Ale tady fakt nevím. No a když tak taky můžu napsat, říct dalším díle nebo napsat do komentářů, když to někdo sleduje aktivně, že to někoho baví, tak rozhodně to tam bude mít napsaný, jo, potom, když to zjistím. Jakože já to můžu zjistit, já se zeptám Honzíka. To je dobrý kamarád, co hraje. Mám tu nejlepší legii tady na serveru Anuhard, kdyby přijel někdo, kdo to nesledoval doteďka, neviděl první, druhý, třetí díl, tak server Anuhard, abyste to nemuseli zpětně hledat, i když by bylo radši, byste se podělali na všechny díly, když ty předtím jsou takové méně zábavné pro mě, méně energie do toho dávám, já jsem takovej, se zjistil, že je fakt lepší do toho dávat tu šťávu, jo, a nebejt jako taky, zdravím červičata, já jsem Ruška a jsem fakt sexy, to fakt nejde, prostě jo, musí tam být ta šťáva, ta chuť do toho, já jsem živej člověk, já můžu kecat furt dokola, i dvě hodiny v kuse, takže já si tam tu šťávu dám, trošku se překecám, pak budu asi půl hodiny mlčet, ale úplně v klidu tam tu šťávu dám a budu se snažit vám dělat co nejlepší kvalitu těch videí. Když už jsem to začal dělat, tak to budu dělat pořádně přece. Mě to baví, mě to fakt baví, já nevím, i když to nikdo nesleduje, mě baví si povídat sám pro sebe. Já to dělám normálně, tak proč to nemůžu dělat i pro někoho, koho by to zajímalo třeba. No tak jako proč ne, že jo. Je to super. Takže se tady zabijem tady ty, ještě dva, třeba tři. A pak půjdem, nevím, nějakýho bose, že bych vylez, kdybych šel k tomu bosu a ukázal, jak mě natrne prdel. Jo, to bude hezký zakončení, ne? Tak se trošku vyhýlujem. Protože to bude mít asi tak 25 minut, já nevím, já jsem si teďka nenastavil stopky, já jsem byl línej. Si dát stopky, abych to sledoval. Možná se kouknu, kolik je a v kolik jsem začal. Ne, netypnu to, fakt nevím. 20 minut, 21. Jo, tak to bude mít asi 26 minut. Tak healuji rychlejc, ale prosím tě. A kašlu na to, nádej si potík. Jsem línej čekat. Máme botu, poběžíme rychlejc, zkusíme toho bose rychle sejmout. A tam to ukončíme, tak jako si už k tomu není moc co říct. A když jsem mluvil o té legii, tak pokud bude mi volno, tak určitě někoho rádi přijmeme. Máme TSko, jo, je to legie plná vážně dospělých lidí, takže přijímáme hodně inteligentní lidi aspoň. Jako na tom fakt jako nezáleží, když jste v pohodě, tak je to super a můžete i být, když vám je 10, jo, ale takovýho tady zatím nemáme, teda to se zatím nestalo, aby fakt byl někdo to nejmladší, jsem tady vlastně, jo, Honza o půl roku je mladší než já, takže jinak tam jsme my dva a pak to je všechno 19, 18 plus většinou, takže máme tam i 50 letou slečnu naší, slečnu, já jsem chtěl to říct tak jako to, jo, to nevadí, Evička to je nejlepší prostě, nejlepší členka, nejstarší a nejlepší a máme i srazy a všechno, jo, takže kdo bude chtít, se může třeba přidat, když fakt bude fajn, máme TSK, přijďte pokecat, jo, v pohodě. Všechno v pohodě. Tak se koukneme toho bose nahoru, když už tady je ta cesta k němu a zkusíme ho sejmout. Uvidíme, jak nám to půjde. Tak to seš silný aspoň. A no, ještě dobrý. Ne, on jde hnedka. Ježiš, ne, tak to mě natrhne prdele nic. Je, tak já budu tak strašně mrtvej, tak strašný mošt, ty vole, ze mě bude. A ještě má štít. No, ještě si dej štít, ty vole. Fakt, jako bys toho neměl dost. A teď nevím, čím se musí prorazit ten štít. Nějakým. Je, já musím použít, já na ně vlastně nemám, na ně se musí něco použít, já už nevím, co to bylo. Něco, co mu zruší ten štít, tam na to je vlastně item, co plbnu, pryč, zbytečná smrt. Rychle jdu prohledat, pečko, ne, ičko, jestli ten item nemám někde, jestli ke questu nebyl. Ty střílíš až sem, jo, to snad ne, prosím tě, nech mě. A ty mě zabiješ, ne, dobrý, mám elik. Fajn, zabijem tohle a taky už nevím, něco na něj bylo. Tyjo, já bych si vzpomněl, to už je půl roku zpátky, víc vlastně, to je asi, jo, půl roku zpátky, co jsme s Honzou ho killili. Tyjo, no tak to je fakt doba, jo, to už si fakt nespomenu, asi to se omlouvám, a teď jsem, jo, dobrý. No tak ještě jenom tak k tomu Gunnerovi něco řeknu navíc, možná, co jsem zapomněl, používal jsem na něj Magic Boost, já jsem to možná neřekl, jo, nejlepší je na něj Magic Boost, prostě je to magická klása, i když používá zbraně, vypadá jako, že je to Damager, ale je to prostě Magic Boost, jo, a prostě má magický útok. Je to prostě mage takovej hezký, no, prostě má pistolky a umí z nich střílet, no, tak je to magie prostě, no. Před pár stoletími by to třeba magie byla pro ně, jo, takže, pohodě.
Tak, trošku vyhýlujem, tak vidíte, že je to fakt v klidu. Vůbec nemám co na to špatného říct. Dá se to s ním odehrát krásně a klidně hrajte za generála. Jako teď už je nová klása, vím, že už to není tak super, jak to bylo, ale když jsem ho začal hrát, tak proč bych vám ten zážitek nedal, jo? Když vás to baví, prosím, někdo to sleduje, někdo si to najde. Jestli tebe to zrovna nebaví, tak se omlouvám. Já jiný nebudu, můžeš si sledovat někoho jiného, najdeš si YouTube, je rozsáhlej. Je to volný médium prakticky, kde si můžeš sledovat, co chceš a kde chceš. A proto YouTube miluju. Je to fakt super. Tak dobře, takže jsme to zabili, obili, probili. Jsme v pohodě, tady máme všechno. Soustav. To bylo pěkná, docela stavka. Nekoukal jsem, ale je bílá jenom co, takže to nebude asi nic extra. Tady má věci na prodej, jenom blbosti, jo. Tady se jako nic nezměnilo novýho, teďka si půjdu asi koupit nějaký skilly. A půjdu expy, když to mám za sebou. Tohleto, páč, kvůli tomu jsem se zdržoval ještě díl, protože jsem to nemohl dotočit, jak jsem nemohl hrát ani volně, protože bych neměl level na to a bylo by to k ničemu, že vám ukazovat, jak se to hraje na levelu 30, když to je u 25. U 28 je taky moc přísaha, přiznávám. Chuj, končí úplně. Nevadí. Takže tak jakože už je to taky moc, ale dá se to ještě zvládnout, tak snad to. Questy tady vidíte, jo, když tak tady máte ničit tu, jo, a tu bránu jsem neřekl, když jste ji ničili, tak to ničíte hodinu, ale když máte quest, tak vyvoláte takového lítajícího něco a ten vám to prostě. Já jsem si praštil do kompu, ty vole, takovej debil. No, toho lítajícího toho a ten vám prostě tu zeď zničí dvouma úderama rychlejma, jo, vůbec, pohodička. Takže to by bylo asi tak všechno. V popisku máte stránku, pokud jste otaku, tak se fakt podívejte na tu stránku anime.cz.sk. Je to úžasná stránka, je to moje stránka mý kamarádky, takže já jí to fakt sdílím. Ona se máme takovou společnou spolupráci, že mě tam někdy hodí taky na její ten, tu stránku, jo. Takže se fakt koukněte, dejte tam lajčík, jo, je to super stránka. A pokud se vám video líbilo, tak dejte like sem, hlavně dolů a do komentáře mi napište něco hezkého nebo něco ošklivého, když se vám bude chtít napsat něco ošklivého, já to přijmu rád. Klidně si mě zhejtujte. Já jsem Hruška, mně je to jedno. Fajn. Prostě si napište do komentářů, jestli chcete teda teďka, abych točil i volně expení třeba prostě 35, 40, po 5 levelech. Nebo jsem přemýšlel upřímně, teďka mimo, teď už to fakt nikdo sledovat nemusí, jestli už nechcete, tak čau, jej, loučím se, ale teďka jenom tak mimo, jenom pár vteřinek ještě kecání pro mě. Takže jsem přemýšlel, že bych dělal třeba, natočil dva zlatý questy vždycky, udělal v jednom díle 30 minut, to by bylo 30 minut, jenom rychle je prošel a takový průvod, jak se jaký quest dělá, jo. Ale to bych musel začít od začátku, protože už na 28. se už to znovu dělat nebudu a to se mi fakt nechce, abych se přiznal. Třeba když budu dělat další postavu, budu i hrát a budu chtít hrát, tak vám to můžu natočit. A nebo to fakt udělat jenom na natáčení nějakou určitou postavu a procházet ty questy zlatý. Ale uvidíme, domluvíme se, napište mi to do komentářů, pokud chcete, můžete to napsat, já se zkusím podřídit, udělám třeba zkušební postavu, kde ty dva questy udělám, tam to vysvětlím znova a když se vám to bude líbit a bude odezva, tak můžeme pokračovat i v tomhle. Proč bych nemohl točit Ion? Ion je super, nikdo ho netočí, ne? Co bych nemohl? Jo, a ještě možná bude nová série na Dark Souls, ještě uvidíme, jak se mi bude chtít a jak mi to půjde a jak budu umírat, protože já budu hodně umírat, jsem lama. No, to je prostě tak, já jsem to ani nedohrál, abych se přiznal. Dark Souls 2, když tak. Vždycky jsem umřel. Hrál jsem to už jednou, takže už to nebude asi taková sranda, teď už trošku umím hejbat, takže. No ale aspoň to projdu, ne? Nebudete čekat 10 let na jeden díl, než já zabiju jednoho bose a pak to tajně udělám, jako že jsem ho nezabil a půjdu na něj znova. To vlastně ani nejde, co? Teda, že bych si udělal druhou postavu, to je fakt. No ale to je jedno, hele. Děkuji vám, že jste se podívali na tenhle díl, fakt vám moc děkuji, všechny vás miluju, za hezkých 300 slov vám ještě jednou děkuji, že jsem děkoval v tom videu speciálním. No a to je asi tak všechno, co bych vám k tomuhle chtěl říct a mějte se moc hezky.